Dobrý den ahoj, vítám vás u kurzu Jak si najít skvělou práci. V současné době pořád slyšíme okolo sebe, že momentálně je ten nejlepší čas na změnu zaměstnání a že na trhu nejsou lidi a tím pádem se může zdát, že najít si práci musí být opravdu jednoduché. No, není to úplně tak, záleží totiž na tom, jakou práci hledáte. Pokud hledáte práci, která vás bude bavit, bude naplňovat a dostanete za ní dobře zaplaceno, tak jsem si jistá, že vám tenhle kurz hodně pomůže. Moje jméno je Tereza Valášková a posledních 8 let své kariéry se věnuji převážně náboru. Pracovala jsem jako headhunter, tedy lovec hlav v personální agentuře, jako specialista náboru a nebo jako personální manažer v nadnárodních společnostech. V současné době se věnuji personálnímu poradenství a to jak jedincům, tak společnostem. V tomhle kurzu najdete přesné postupy, návody, scénky a ukázky. Já vás krok za krokem provedu od myšlenky na změnu zaměstnání přes přípravu, hledání té správné nabídky právě pro vás. Napíšeme spolu životopis, motivační dopis, připravíme se na ten kontakt se zaměstnavatelem. Naučíte se, jak perfektně zvládnout pohovor a všechny další kola, která na něj můžou navazovat. Všechno, co vám v tomhle kurzu řeknu, je z praxe a je to ověřené na stovkách kandidátů, které mi prošly rukama. V dalším videu si řekneme podrobně, čím se budeme v jednotlivých částech kurzu zabývat, abyste věděli, co vás čeká.